OK, no, tak už to snad běží. Takže vítejte na čtvrtečním vodkařském streamu. Momentálně tady ještě jako v chatu nikdo není, ale určitě se brzo spousta lidí přidá a jelikož je tohle záznam na YouTube, tak já už budu takhle komentovat ty bitvy od začátku, abyste z toho měli taky někdy. Taky vy, co se budete koukat na tohle záznamu. Na dnešním streamu budu převážně jezdit public a všechny typy tanků, dá se říct, ať už jsou to lightka, metka, heaviny, od nějaký 8. díru do 10. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Já si ještě tady dám mobil do nabíječky a nebudem na nic čekat a můžeme se vrhnout rovnou na tu bitvu. Za 7 vteřin nám to začíná. Tady na té mapě, což je konkrétně Runeberg, tak když máte metko, tak já ze začátku rád jezdím na tu pozici, kterou si teď ukážeme. A ta pozice nám vlastně umožňuje to, že dokážeme udělat nástřel do boku nepřátelských tanků hned ze začátku, popřípadně něco spotnout a v pozdějších fázích bitvy dokážeme vlastně snipit celý ten mid. Tady třeba dokážu dát takhle krásný nástřel na to nepřátelský ručko, který tím vlastně i umřelo. Protože chtěl dělat nějaký jako agresiv spot a moc se mu to nepovedlo. Každopádně co ta pozice dále dovoluje je prostě takhle si agresivně píkovat, popřípadě trefovat ty rány, když se zadaří, že? Ale musíte si přesně dát pozor na tohle. Na ty tanky, co jsou tady a vlastně čekají na to, až vy uděláte nějakou tu chybu a ukážete se jim. Ale my tu chybu dělat nebudem, despotnem si až pak budem střílet. Takže tohle budu dělat v nějakých těch prvních 2-3 minutkách té bitvy. Budu se snažit najít rány na ty tanky. A uvidíme, budu se řídit situací. Možná by nebylo od věci si najít trošku vejš tady, jelikož vlastně když se koukneme na minimapu, což je ta věc tady vpravo dole, tak vidíme, že jejich tanky se stahujou, takže znamená, že asi nemají moc supportu. Tady zkusíme nějakou takovouhle ránu. Na blind, což vyšlo jako. Tak. A bezpečně tady můžeme takhle střílet nepřátelský metka, který jsou docela v úzkých teď. Bohužel teď jsem se spotnul, takže zase, když se spotnete, dávejte si pozor na to, co je tady dole v té ulici, protože by ty tanky do vás mohly mít lehký nástřel a jelikož já stojím bokem, tak by pro ně nebyl problém to jakýmkoliv způsobem penetrovat ty rány. Já doufám, že tady ta pade MK. Že na ní budu mít ránu. Tohle by teoreticky mohlo trefit. Bohužel ne. Čusik skvěle. Tak, ale tahle rána už se doufám nezmílí nějakým způsobem. Důležitý zase je, sleduju minimapu, vidím, baťák nám najíždí na naší PDM-ku, takže určitě teď je potřeba nějaký support toho tanku. Nemůžeme ho tam nechat umřít, jsem ho trefil teď já, no. To byla docela chyba. Ale on se nám na tom midu ještě bude nějakým způsobem hodit. Bude nám tam spotit ty tanky. Bude tam nějak hodit ten flank nějakým způsobem. Takže to by určitě byla škoda si ho tam nechat takhle umřít. Čus, Burian Tomáš, čau čau. Tak a jelikož vidíme, že už tady nic není a že i mý tanky se rozjeli, takže já nebudu na nic čekat a prostě tady tuhle stranu pušnem a v tuhle chvíli jsme ji dobili. Co ještě bude super je, že tady je AFK Škoda T50, na kterou teď mám nějaký ty rány a tady společně s mýma spoluhráčima ji dokážeme vypnout, konkrétně se to podařilo mně. No a tahle bitva už je vlastně jenom tak u konce, už probíhá takový jakýsi dočišťování toho nepřátelského tanku s tím, že tady máme zase nějaký rány do boku, dozad těm tankům. Tady když se mi podaří rána, tak bych byl určitě rád, podařila se mi. No a vlastně tady už jako není úplně důvod prohrát tu hru. Poslední tank naživu a tohle bude konec. Tohle bude konec
ovšem ten vítězný konec pro nás, pro náš tým. A tady už jenom fakt posledních pár ran zbývá do toho, než ta bitva úplně jako bude u konce. Takže já uvidím, ještě se mi podaří, bohužel už se mi nepodaří dát ani tu ránu. Každopádně tohle byla první bitva. Tohle byla první bitva dnešního streamu. Nějakých kolem těch 4k damage, pokud se nepletu, skoro 4k damage. A můžeme jít na další bitvy. Doufejme, že v podobném duchu se nám bude dařit i nadále. Terabí, čau čau. Wow. Co tady? Jelikož mají dvě artiny, ne, tři artiny mají dokonce. To je důležité si všímat vlastně, kolik má nepřátelských tým artin. Na začátku bitvy takhle analyzovat soupeře. Vidím, že mají nějakých prostě hromadu desítkových medek, což je jakoby můj největší nepřítel v tuhle chvíli. A určitě by nebylo dobré někdy potkat samotný, takže... takže je důležité se držet s týmem nějakým způsobem, zároveň nečekat na nic, jelikož oni nemají heaviny a ta damage jako tam bude se rychle ztrácet, takže musím najít takovou pozici. Čus DD Dave, čau, já jsem Andrew. Hraju World of Tanks za SU. No, takže nějakou takovou pozici. Jsem počul, že budou švédské tanky, budou. Každopádně jako ještě se neví úplně finální verze, v jaký budou, jelikož Wargaming, což je společnost, která vyvinula hru World of Tanks, tak furt tam jsou nějaký rozepře v tom, takže teď se jako se zkoumá, jak ty tanky vybalancovat nějakým způsobem, no. Tak, tady ta pozice by mohla být na začátku zajímavá. Pokud bych teda aspoň nějakou tu ránu probil. V tuhle chvíli jsem dvě neprobil, takže kolko máš nahrané vod? Mám nahrané asi 3 roky hry vodko, plus minus. Takže 3 roky a nějakých 20 tisíc bitev to bude. Jo, jak se máme dneska, ale v pohodě budem, Tomáš, v pohodě. Jenže teď jsem tady zrovna na pozici, na které jsem úplně být nechtěl, jelikož ta E5 mi tady docela brání v tom dělat něco kreativního v té hře. Možná teoreticky tady jsem viděl kousek věže tomu týpkovi. No, já teď tady nemůžu píknout v žádném případě. Ta E5 si to dobře hlídá. Leda, že bych jako byl tak odvážný a vytradil prostě, viděl, že vytradu ty 3 rány. Budeme tak odvážní, guys, budeme hodně odvážní. Dobrý, on vystřel, takže teď je čas na to dát ty 3 rány do té E5-ky. Jelikož vím, že on vystřel. Takže tady si ho trackneme, zamíříme na slabé místo a vytradujeme něco. Ale jak už si všímáme minimapy, tak nám tady začínají pushovat nebezpečně ty jejich metka. A my tenhle flank máme úplně odkrytej, takže tady určitě nebude dobrý se zdržovat. A já si dám asi klip a zkusím vzít nějakou, jako nějak utéct, by bylo dobrý, no. Dát tady ten klip, jak jsem říkal, 1, 2, 3, 4. ránu a jet prostě pryč. Nemá cenu se tady zdržovat nějakým způsobem. I za cenu těch ran, tak prostě tohle nebylo už pro mě dobrý. Ta pozice prostě pro mě ztratila význam a je vždycky lepší prostě tu pozici pustit, než tam umřít. Tak, tady takhle píknu na ten tank. A tady jako bez pro... Wow. Chtěl jsem říct, bez problému zabiju, ale problém nastal trošku. Čus Holitoxy, čau čau. Bez problému by to asi úplně nešlo, ano. Teď tady mám problém, jelikož vzadu mám E5-ku, tamhle před sebou mám nějaký to STBčko, nějaký ty lightka. A jsem tady trošku jako v nepříjemné pozici.
asi takovým nejlepším řešením, co teď můžu udělat, je zkusit najet sem. Musím prostě si vyřešit jednu stranu, nemůžu tady fightit s dvěma stranama najednou, to určitě jako není to, co bych teď potřeboval. Já budu dělat, že jsem vybitý jako. Ne, dám si přebít. A počkám tady sníky na tu E5 a pak se ji pokusím vyklipovat. Čus Icewore, čau. Teď je už výborný, že já ji mám na klip. Takže tady jenom správně načasovat ten čas, kdy vyjet, a už by to mohlo být bez problému. A ten čas právě teď nastal. Bohužel no. Teď už jako, tady je toho hodně. Camp Forever, nemyslím si, že tohle byl úplně camp. Tohle byla normálně aktivně zahraná hra a přizpůsoboval jsem se podle toho, co se dělo na minimapě. On je taky důležitý občas umět vyhodnotit tu situaci a včas se stáhnout. Možná si řekne, že to je camp, ale to si pak řekneme, až ty budeš mrtvej aktivní hráč a já budu živej pasivní hráč. Jak je to určitě, teď ještě ne, ale... Děláš Camp Forever, nebo... Sorry, já jsem moc nepochopil, ale jakoby ta odpověď ani nebyla myšlená nějak jako útočně, nebo prostě jsem nepochopil význam. No, padla nám tady letiště a má jednu artinu. A já mám Heavinu sice, ale je to takový hybrid mezi Heavinou a Medkem. Je to čínský tank, těžký, 10. týru, a co by pro mě teď asi bylo nejlepší, zkusit vzít pozici buď to tady na tom balkonku, což by bylo asi úplně ideální, protože tam bych mohl tradovat rány s jejich Heavinama. A já to jdu udělat. Nebo pak alternativa by byla, že bych jel tady na mid a pokoušel se nějakým způsobem odstřelovat, mít přehled o mapě, po případě udělat nějaký pak movement, který by mi jakoby... Podle toho, co by se spotlo, tak bych se orientoval v té bitvě. Ale já to hned od začátku mu takhle agresivně na ten balkonek, teoreticky tady schytám nějaký rány, uvidíme. Jo, už chápu. Díky za osvěcení, Tero Beach, díky moc. Tak, ale pár kilo dostal nástřel a já teď tady zkusím pík nějaký. Ten pík by byl dobrý, kdybych tu ránu probil. Což se bohužel nepodařilo. Každopádně já si tady asi zopakuju tu ránu. A teď už jako s úspěšným koncem. Kolik si dal do té hry peněz? Wow. Tak to se ti asi bude teď, to se mi bude těžko říkat, ale určitě tak. Jako poslední rok vůbec nic, ale třeba když jsem začínal, nevyhrával jsem prostě herní měnu v turnajích a takový, tak tam zaučilo třeba takových 6 tisíc, no, třeba 6-7 tisíc. Au, tady krásný spot na toho lévého, který ještě jede dolů a já si myslím, že už tady ránu mít nebudu. Lévé je sice pomalej tank, ale wow, tak akorát mi to vyjde. Lévé je sice pomalej tank, ale chtěl jsem říct, že není až tak pomalej na to, aby, no je hloupej hlavně. On tady prostě zbytečně schytal jako 3 rány úplně. Myslel jsem, že to nestihne, ale udělal si to sám horší. Není pík spíš CSGO? Není. Ve vodku se to taky používá úplně normálně. Píkneš prostě zpoza rohu. Máš to prostě normálně herní pojem, no. Ať už to používáš v jakýkoliv hře. Píkneš, tady taky píkuješ. Tady třeba nemůžeš jako kraučovat nebo něco takového, jako v CSGO, protože s tankem by se asi těžko dřepnul, ale... Okej, tak... Ten léve si to dělá hrozně těžký, tu hru. Čus Archbirde, čau. Face check, no, jako šlo by to říct, ale používá se normálně i ve lotku, jakože píkuješ na tank. Pak třeba jako můžeš ten tank facehacknout, což si ukážeme pak někdy. Shit. Tak tohle nebyl dobrý pík, protože... No, tohle byl jako trade parádní, protože... Schytat jako...
Budu mlčet, budu mlčet. Takhle se to nedělá prostě. Schytal jsem za 1000 úplně zbytečně, byl jsem greedy. Moje chyba. Na tohle se nedá bohužel nic říct, no. Jak to vypadalo safe, ten začátek té bitvy, jak jsem to hrál safe, jak jsem prostě si dával záležet na každý ráně, tak najednou jsem úplně nějaký, jsem přepnul prostě. Není ram, ram je něco jiného než fejzak. Fejzak je, že vlastně najdeš tanku jakoby čelně a prostě se na ní nalepíš a ono jakoby potom je nemůže třeba ti sklopit na nějaký prostě třeba slabý bod na té vaně. Třeba nevím, když se nalepíš na tank, on nemá depresi děla a nesklopí ti třeba sem. Nevím, používá se to hlavně s heavinama ten facehack, když třeba fightíš 1v1 proti metku, tak použiješ ten facehack vlastně a tím jakoby uděláš těžší tomu metku s tou heavinou, aby tě prostřel nějakým způsobem. Wow, DD Dave, ono to je tak, že ve vodku moc jako nejsou důležitý zvuky, no. Já je mám docela stěšený, to záleží jakoby hodně na jak jsi zvyklý prostě s tím hrát a já jsem zvyklý, že ty zvuky mám docela potichu, je to daný tím, že převážně čas jako streamuju a ty zvuky tam mám stěšený i proto, aby to nerušilo třeba tu hudbu, ale ve vodku dá se říct, že ani zvuky moc nepotřebuješ. Jinak tady zkouším zahrát hodně agresivní pozici, kterou pravděpodobně asi jako takhle. Ta pozice je tady přímo. Ta pozice je tady a jde o to, že já vlastně tady najdu takhle agresivně a budu fightit přes tu věž jenom. A ta věž je poměrně silná na tomhle tanku, takže já tady můžu jakoby nafarmit nějakou damage do těch nepřátelských tanků. A což se mi teď jakoby daří docela. Bohužel mě teď ten týpek probil, ale já mám velký DPMko, jakoby damage per minute, takže já si tady můžu v klidu takhle to a když se na mě někdo takhle pokusí najet, třeba jako tenhle ten týpek, tak by mě měl jako ten tým supportnout docela efektivně. Což se jako zatím neděje, ale já což by se mělo teda dít, no. Wow. Neříkejte, že mě takhle pušne prostě. Když tamhle máme No tak tady tato týpka už jako dodělám, to mi nedělá absolutně problém. Nafarmil jsem tady nějaký 3k damage, ale teď je problém. A teď je docela velký problém, protože mě střílí z toho kopce, no. A co je chyba, že se nám tady prostě zastavili tanky na kopci a tím dali soupeři hrozný prostor si na tom kopci dělat co chtějí. Já teď nemůžu vůbec píkovat, protože bych se naspotil z toho kopce. Oni by mě jakoby rozsvítili a to by byl můj konec. Stejně jako teď ta M3 umře pravděpodobně. Tak, teď jako já musím počkat na movement nějakého mýho týmu, protože já tady sám nic jako neudělám, no. Jako můžu se pokusit tady píknout na tu, třeba na tohleto, ale je to hrozně riskantní. Pravděpodobně se to neobejde bez nějakého. No už mě se snaží z toho kopce dostat. Já bych nevím, tohle je třeba hrozná chyba našeho týmu, který tady hrozně zaspal. 3 minuty tam jakoby stáli a prostě ten flank chtěli, tam se to úplně jako lehce dobývalo, jenže oni tam prostě zaspali, no. Ale je to taky daň za tu moji agresivní pozici, je to všechno ze vším tohleto. Tak dáme nějakou heavinu, teď jsme měli metka. No jasný, no, teda by. To je jako u toho vodka to taky platí, že prostě když jdeš sám na ten public, tak se nesmí spolíhat na tým, jenže to je takový můj problém, jelikož jdou hodně kompetitivně nějaký TSLK takový a pak prostě přijdu na ten public a tam prostě nevím, myslím si, že někdo prostě za mě tradene ránu nebo něco takového, že týpek schytá ránu, abych mohl jet, no a pak se divím, že ty lidi jsou úplně s proměnutím hloupí na tohleto.
Jinak já trošku třeba zvýšíme ty zvuky, no. Třeba jen co, třeba vozidla zvýšit. Efekty. Jdeme tomu takhle. Wow, nečekal bych tady metka. Pravdě, tyhle tanky jsem tady fakt nečekal. A teď jako nevím moc co s tím, jestli nějaký OP trady tady dáme. OP trades, může být asi, očividně. Ale furt jako dávat pozor na to, že mají tři arteny, no. Což mi může hodně znepříjemnit hru. Oni se teď o tom docela taky přesvědčili, že jim to znepříjemnilo hru. Wow, ten to tady vzal hodně agro. Ten to bere hodně agresivně. A nevím, jestli se mu to úplně jako vyplácí tohleto. Ale vypadá to, že jo, no. Face it na vodku je dobrý docela. Tyhle trady mě jako nevadí moc, jelikož jsem heavyna, mám ty hápka, mám co rozdat tady, takže... A když mě teď jednu neprobije, nebo... Ať jí klidně probije, ale... Já se ho tady tracknu, dám se ho na pás a... On vlastně tím ztratil... Docela dost. Určitě víc než já tím ztratil. Bojím se, že tady E7 schytá hit výborně. To je přesně to, co potřebujeme. Tak co, píkneš, nepíkneš? Vypadá, že jsi rozumnej týpek. Je sedmičko, ale jako keep pushing, protože... Nám docela rektí druhou stranu to vypadá. Je sedmička, vypadá jako rozumnej hráč. Šel po té grille, což bylo dobrý rozhodnutí, ale zároveň tady ztrácí dost času, no. Tak, já tady zkusím krosnout tady tu ulici. Což, wow. To je dobře, že se to nebal. To je jako na druhou stranu hodně dobře. Ale chci, aby se to nebal i teď. V tuhletu chvíli je důležitý, aby se to nebal, no. My to tady spolu musíme pušnout s tou E7. Což vypadá, že se i děje. Tak a teď je důležitý... Já nevím, já půjdu po damage teď ještě. Ne. Dopnu 121. Určitě je důležitější pro tu bitvu, než jít po damage. Tak, 140 vystřelila, tady na ní bude mít ještě ránu, tak a furt pušovat teď. Ta E7 bude pušovat, ale já to možná vidím tak, že... že tady zkusím vypnout tu T30 i za cenu nějaký rány, no. Jako, to je pro mě teď důležitější určitě, než pušovat si E7. Nice. On minul, takže ho tady dorazíme. Uf, tohle bude ještě zajímavá hra. Jelikož nám umřeli arteny a oni mají furt nějaký jako tanky najít. Teď se bojím, že se stane to. Jo, 140 nepuše, výborně. Bál jsem se toho, že kdyby teď na mě najela ta 140 s tím baťákem, tak to bude asi jako rychlej proces, ale takhle to vypadá ještě docela slibně. Jo, ta E7, ona přestala pušovat, wow. To bych nečekal docela. Čus pan Spock, čau. Jo, a tohle jsem se bál, ale nebál, protože... Já tady mám E4, která když píkne, pojď, kam píkni. Hej. To je tak těžký, schytat jednu ránu. Chlape, pojď. A tady vidíte prostě tu demenci, že ty lidi na publiku nejsou ještě úplně vyspělí třeba na ty desítky. A dělej věci, které by se dělat měly, no. A jsou prostě hloupí na to. Tenhle týpek je typický příklad hloupýho hráče. Teď jako nechci zase znít nějak zle, ale prostě je to tak. A on nás teď... Tenhle
hráč nás bude spotit pro toho baťáka a my ho nerozsvítíme. Přesně o tomhle mluvím. Tak a teď by mě měl třeba pokryt. Jeď dopředu, hej, on má plné HPčka, on má plné HPčka, on je ten, co musí jet, co musí nějakým způsobem schytat tu ránu. Pojď, furt. Výborně. Ne, a on by měl jít dál, ne? On by měl jít dál prostě, ale on se tady zastaví, chápete to? Tak díky moc, killerko, to jsem moc rád za takovýhle ohlas. No a zase, ta hra jako výsledkově je taková prostě průměrná, no. Ničím výjimečná úplně není, ale dá se to. Čus Bugs Bunny, čau. Jsou zaplý výdělky? Jo, bojové platby jsou zaple. Tak já budu hrát teď, zkusím nějaký prémiový tank, třeba 8. týru. Výhra nevěřím, taky jsem tomu začátku nevěřil, ale naštěstí jsme to nějak s tou J7 zvládli a ve finále to nebylo zase tak jako nějak špatný. Tak tam šlo o to, že jsem pak měl docela rozumný tým v tom, že prostě sice ta E4 nedělala žabky o vodu s E25 nejdo, no. Ej, co to je s těma, jak děláte ty? Jak máte ty čínské znaky prostě na tom? Na tom niku prostě. To se dá nějak změnit na Twitchi, ne? Tam si můžete jakoby nastavit do... Je to čínské abecedy nebo... Tady to bude už těžší, no, jelikož oni mají dvě arteny a nevěřím úplně tomu, že dobijem ten kopec. Přemýšlím, co by šlo udělat. Možná zkusit najít do toho dropu. Jo, zkusit najít do dropu. Drop se říká tomuhle, týhletý pozici. Tady, jak teď budu. A je to hrozně nebezpečné na arteny, no. Pravděpodobně už tam ta arta míří, jako když mě tady vidí. Tak, a drop je o tom, že vy tady můžete takhle píkovat na ty tanky, co vám takhle jezdí. A můžete se i třeba trefit občas. Vyjede. Tak, výborně. A takhle prostě tradovat rány, no. Dávat si pozor na ty arteny, ale oni, jelikož jsou tamhle, tak na mě ani nemají jakoby dostřel, dá se říct, nebo prostě nedají to dělo tak, aby mě mohli trefit. Tak a teď já můžu zkusit třeba tady zase něco jiného úplně. Shit, nemůžu. Tohle není ESL-ko, Andrew, tady se jezdí furt na ten mid. Tak, já teď budu hrát tak jako pasivně, budu se pokoušet, aby mě netrefila Artina a v tuhle chvíli já si můžu takenout ten hill vlastně, což ten hill je jakoby nejuniverzálnější pozice, i když tam máme prostě 5 tanků, shit, i když tam máme 5 tanků, tak to jde nějakým způsobem ještě využít, no určitě. Tak, teď už doufám slyšíte i zvuky z těho, tak. Artina, výborně, šestková Artina, to vám dá za 640. To je jako úplně nejdobrá vizitka, no. Teď ten type se tady pokouší jakoby rádoby proxy spotit nás, ale moc se mu to nedaří. A já jsem spotl Artinu, což je asi tak nejdůležitější moment v téhle hře, protože když ta Artina umře, tak neumře. Tak, ale on mě stejně spotnul. Tohle to, jak se na mě začal hned otáčet, tak je to jasný. Není vůbec zač DDD, ve? Já to asi tak nechám. Ty zvuky. Je jako pro pozdější streamování na mém channelu.
teď toho Bulldoga, on tam má pozici, která se jako využívá i normálně na ESLkách. A to je tak, že on tam prakticky není moc vidět. Teď udělal chybu ovšem. Takže jsem ho za to potrestal ránou. Ta rána ho trefila. Jsem se tím skoro jistý. No a teď zase nějak jako shit agresivnější to zahrát. Lightweight tam někde ještě stojí. A zároveň tady je ISko. Takže já to backnu. Abych despotnul a to ISko půjde rozsekat, Nepůjde. A rozsekají mě Artiny. Ale... Follow teda channel, já ti to... Já tady napíšu ze svého prostě účtu. Shit, hej. No, tak tady, jak jsem napsal ty 3 Ačka, tak... To je můj channel, v streamu normálně. Tak dáme, co bychom mohli dát? Dáme E25, tu už jsme tady jednou hráli a podařila se mi jako hodně pěkná hra. Čau se paláči, čau. Wow. Tady se dá dělat hodně, tady se dá vymyslet hodně věcí. A teď vidím úplně věc, která kdyby se povedla. Tahle věc, kdyby se povedla, tak ta bitva je úplně geniální. Jenže se bojím, že se to nepovede. Tady jde o to, že kdybych se dostal na E1 do těch křoví, tak mám úplně geniální pozici a oni mě s ní jenom těžko dostanou. Ale zároveň taky můžu rychle přijít o celou bitvu hned na začátku. Ale já rád risku, takže já bych šel all in prostě a jedem tam. Ta pozice je tak agresivní a tak prostě hlavně tak proflákla a tak takhle ona, i když je proflákla a vy se tam dostanete bez spotu, tak oni vás tam prostě nedostanou odtamtud. Ale chce to hodně jako pevný nervy. Wow, ej, dáváte mi follow na channelu. Na mém jakože normálním channelu, takže díky moc, ale já teď bohužel nevidím, kdo dal follow, jelikož to tady nemám. Shit, a to je ono přesně. To je ono. On už tam je. Teď když umře. On neumřel. Já už nesvítím, ne? Jak pushuje furt? Tak za tohle ho jako vytrestám, no. Teď už zase svítím já, ale... Protože jsem střel mimo křoví, ale stejně jako 500 damage ne takhle na začátku a ten týpek jede moc agresivně. To se mu určitě nevyplatí tohle. Ten už by měl být mrtvý. Plavec, no. Zkusíme ještě ten agrospot. Už je to na hovno v tom, že prostě tady mají toho typa a ta 37 tam klidně může být jako. Ten type jako teď mě nespotne. A jestli tam ta 37. Teď jde o to, aby mi vyšel timing prostě, aby nepíknul v nesprávný okamžik. Shit, neměl jsem se spotnout. Tak to je fail, no. To je fail. Ach jo, oni tam to měli moc. Bylo moc agresivní. To bylo hodně agresivní. Tak teď jste to, tuhle hru jste neviděli prostě a jdeme dál. Třeba STBčko dáme. Dáme tam akorát jiný setup trošku. Už jsme tolik neprodělávali a dáme tam žrádlo, tak. Sorry, byl jsem teď chvíli v jen dusek, ani nevím co mám.
Za mapu, no. No. Ona by byla ta mapa dobrá, kdyby nebyly dvě zásobníkové arteny proti mě. Každopádně já se pokusím vydat na ten mid. Pokusím se tam nastřílet nějakou heavinu, najít tam nějaký rány a pak vůbec netuším, co budu dělat, protože mají hodně tadeček, mají hodně artin, mají hodně heavin prostě a jako zajímavý matchmaking, co mi padl teď. Hodně zajímavý matchmaking. Nevím, co si s tím poučím opravdu. Budu se modlit, že nějaká ta heavina bude crossovat ten open field prostě tady nějak jako retardovaně a já se tady nastřílem rány do boku. A tak uvidíme. Takže protože ani nejedu. Tak netuším. Netuším tady. Pravdě nevím, co tady mám dělat. Zkusíme jet. Tady odsaď už, tady nemůžu být, jelikož to je asi tak nejhorší místo na artiny ve hře, takže kdybych se tam zdržoval, tak nejenom, že mě střílí artiny, ale ještě mě tam můžou jako z různých pozic střílet. Takže tyhle pozice se jako rád vzdám. Zkusíme něco jiného. Zkusíme jezdit tady doprava. Tady vpravo jako moc nejezdím. Je možný, že najdu taky do pozice, kde jako úplně nebudu chtít bejt, no. A třeba dostanu jako rekt. Uvidíme, jak se to podaří, nebo nepodaří. Ale myslím si, že když já tady budu teoreticky moc střílet ty jeviny. Teď jde o to, kolik tanků budu mít tady, no. Nevím, jak agresivně to můžu zhrát. Budem teď muset použít celský rozum, takže tady můžu bejt, tady OK. Jasný. Takže tady, když vyjedu nahoru, tak už nebudu brát z midu a zároveň můžu být tady za tou dunou už tanky. Chápu to správně. Takže já si tady najedu takhle. Když si spotnu, jasný. Tady je lightweight, OK. A teď mě můžou z toho midu, nebo nemůžu? Si teoreticky můžou, že? Chápu, tady mám docela výhodu na toho lightweighta. Jo, a oni jsou hlavně dole, takže tak. No a teď co? Teď ještě spotit tady dál. Zkusit tady prostě nějak využít té nerovnosti. Spotnout si nepřátelský terečka, který budou zakempěny na bázi. Vzít to trošku víc agro klidně, jako není problém. Tak, ale tady už jako na rohu. Halo? Jaká reklama mi tam spadla, nebo to, moment. Že já poslouchám nějaký live prostě z YouTube, no copyright, takže to není ještě úplně vychytané, no. Wow, tenhle tank, jak se tady spotl, tak to je pro mě doslova farma. To je doslova farma pro mě, farma damage. Jo, on to má nějak vychytané, on když se spotne, tak se jede někam takhle schovat, OK. Tak s tím jsem úplně nepočítal, no. A nepočítal bych s tím, kdyby tady byly přednou ty tanky, jako. Myslím si, že tady už je to docela jako otevřené. Ale tak jako myslet, no. Oh shit. Ale vypadá to, že to není úplně ještě open, jako. Že to ještě není jako úplně volné pro ten průjezd. Hlavně tohle není dobrý, no. Já si to ještě backnu rychle. Je to 5-5 a já už tady jedu jak pán, prostě agresivně. Takže se zase vrátím trošku dál. Až moc, jak pán jsem tam najel. To není dobrý. Škoda tyhle rány, tady by bylo trefilo, tak jsem šťastný, jak se mě. To je přirovnání, co? Tak, tady nějaký easy rány potom i sučku. Tak, tady další rána do grilla. Tyhle rány mě baví docela. Tyhle rány mě baví. Jo. No, tak tady mám dva tanky na ránu, takže ještě tady tu třicítku dorazím.
Okej, no, tak tahle rána jako projít měla. Budu mít druhý pokus, takže pohoda. No a tady už nebudu héčka, protože tady jsou ty grille. A ty docela jako trpí na ty héčka, takže já když teď nabiju héčko, jakoby vysoce explozivní náboj, tak mě rypne Artina. Tak mě rypne Artina za 1200, prostě Artina, co má 4 rány v zásobníku. Tak to trefí na motor. Českinka jedno, čau čau. Jako to jsem nečekal popravdě no moc. To jako popravdě vůbec jsem to nečekal. To by nečekal asi nikdo, si myslím tohle. Wow, tak jako teď co byly ty hry, tak nebyly úplně podařený, no, ale my se to nezaleknem. Hej, já bych zase zkusil agresivně to prostě zahrát, já nevím. Tady se to dá zahrát taky agresivně, že najdete prostě rovnou pod ten jejich nepřátelský, říká se tomu balkon prostě, a dokážete tam spotit pro váš tým a střílet třeba do boku, no, ale je to zase agresivní pozice a já úplně nevím, jestli se můžu spolehnout na lidi, co mám za zádama. Ale já to udělám prostě. A hlavně mám jako Heavenu, která nemá moc pancíře. Která pancíře úplně nepobrala, takže to bude zase takový YOLO prostě, no. Takový YOLO prostě a na druhou stranu si říkám, že tady třeba potkám tohohle týpka, dám mu ránu, treknu ho za jízdy. Tady si přibrzdím trošku, abych ho dal. Není potřeba. Vypadá to, že ten tým by mohl teoreticky být trošku supportiv nějakým způsobem. Wow, už jsem bouncnul dvě rány, což jako je až moc nějaký luxusní. No a teď vlastně nevím, kam až mám jet jako. Na mě to vyžaduje jako operace od těchhle, který musí rychle pushovat. Nevím kolik toho mají vlevo. To ta 37 třeba za chvíli zjistím. Wow, a teď tady můžu takhle krásně spotit pro ten můj tým. Že on nikde jako moc nebude střílet, no. Oh shit. Nějak mi to bounce podezřelo. To je až moc podezřelý tohle. A vypadá to, že ten tým opravdu mě v tom nenechává a že budou pushovat, což je úplně skvělý. Že by se konečně povedla nějaká kooperace i od toho mýho týmu. Wow, tady krásná rána na RHM-ku se nám povedla společně. A on jede dopředu, on si proto jede. Hečkem dokonce. Hečkem a schytá ještě jednu za to, já si myslím, že jo. Že tohle jen tak nenecháme, aby na nás týpek střílel. Tohle ho musí hrozně stát jako. Tohle si prostě jen tak dovolit nemůže, když tamhle jsou tanky, no. On za tuhle jednu ránu prostě celý umřel jako. Čus potkane, čau čau. Wow. No a teď už, nevím, týpci musí furt pushovat jako pořád prostě nějaký pressure vytářet. Dokolika bude stream, hej, netuším. Až skončí, tak skončí. Jejda. To jsou ty trady, no. Tak já už tady jako nebudu úplně píkovat. Tyhle ty prostě pušujou a už mám mrtvýho střelce dokonce. To je pěkný shit, no. Halo. Vážně si tohle. Tohle si ten týpek prostě dovolí. Když mám zase u tým, OK, no. Čus mázo. Toto vypadalo tak super, ta bitva na začátku. Fakt, jako... A pak se stane tohle.
Tak, ještě jsme tady dneska neměli light tank, takže se na to rovnou vrhneme. Klasický YOLO týpek, jak se říká, no. Bohužel, nevadí, stane se prostě, nemůže být každý den jako posvícení. Mám lightko, takže bych měl jít na kopec, ale jo, to se mi snad podaří, když mě pustí dopředu. Tak si zaberu ten kopec a tam už něco vymyslíme. Ale kdo lastují? Dobrý. Dobrý, dobrý. Pustil mě, fajn. Mázo, ty jsi znal čistého vína, jo? Tak to jo. Po práci takhle. Proč do mě vystřelil ten týpek? Můžete mi to vysvětlit? Proč by mě nikdo měl zapotřebí střílet do vlastního? Zajímavý. Zajímavý krok tady, jo? Tady můžu také spotovat teď. Tak jako pro tým, no. Spotovat pro tým je asi teď můj úkol momentální. Nebo se můžu pokusit střílet ty objekty 416 z téhletý pozice. Ale to bude dost těžké, protože tam je takhle ten most, ten mi to bude jako dost nepříjemňovat. A nebo tady můžu udělat to, že se nechám nastřílet toto tebečka, LTTB. Ještě po mně nevystřelil Artina, což je docela úspěch. Zatím jako žijeme. No jo, jo. Určitě vytahujte, hele. Určitě. Proč do mě střílí vlastní Tiger? Můžeš mi to vysvětlit? Koukejte na něj prostě. Po druhý, co po mně vystřelil tuhle hru. Já nevím, co jako... Co mu to přijde zábavný, nebo... Přes kontra, čau čau. Jak to tu jde, hele, tak jako různě. Je to tady zvláštní takový. Obecně se mi daří jako na dnešním streamu u mě na channelu, no. Ale má zvátě asi něco nabídnu, co tak si do nemá. Neříkej mi, že neujedu, hej. Bych byl smutný. To byl jako zajímavý pík, no, to jsem. Tak co, Lukáši, vystřelíš do mě ještě? Určitě, hele, určitě ten 30. Ty tak, prosím. Joha. No, tak 30. Ale to tebečko se vystřelilo. Dám ránu do 30. Něco jsem, já jsem tušil, že po mně půjde ta Arta, tak jsem radši zajel a udělal jsem dobře. Tak to jsme rádi, Mázo. A jako... Prostě zase té hře něco chybí. Zase prostě... Chybí tomu nějaký její fail asi, očividně. Nějaký failík tomu chybí, že? Taky to cítíte? Čau. No, tak tady jsme zabili, nějakým způsobem jsme si trošku vyčistili ten mid a teď máme docela volný pole působnosti, ale TTBčko tady úplně nesmyslně začalo krosovat ten prostě most a nechápu, jak jsem ho nemohl trefit.
Wow, lítej mi nějak divně rány, hej. Je dobrý škorpion, je dobrý a můžeme se pak vyzkoušet v bitvě rovno, abych ti ukázal, jak moc dobrý je. Pokud teda to budeš brát jako konstruktivní nějakou recenzi na, to, na ten tank. Tak, ale 90, tam jsou arty. Ježiši, tady je 74 ještě. Tak ti dáme za jízdy, ne? Jednu za jízdy. Snad si nebude zlobit. A vyhrajete v Praze, Mázo? Vyhrajete normálně na SKVčkách? Tak, tady dopneme tu Artinu. A rovnou se můžeme vydat proti Heavinám. No tak to se možná půjdu podívat, Mázo. Jo, v té komandžele u Rigráčku, já vím, no. Tak to se možná stavím. Díky, že jsi mi rozbil jednu ránu u střelce a velitele, kámo, za to tě asi útočím tady. Jo, neútočím, jo, útočím, dobrý. Tak a 2k damage jsme z té hry vystříleli, teda... Vytřískali jsem chtěl říct. Tak, to byla nějaká zase... Hra s Lightkem aspoň. Nějakým způsobem. Povedená, nepovedená, uvidíme. Teď tam někdo chtěl toho škorpiona, že? TDčka po mně chcete hrát, wow. Tak dáme TDčko. Poslední hra s E25 se fakt vydařilo, no. To byla jako... To byla paráda, jak se říká prostě. Jo, napíšu si sklad, co nemluvím. Ale, nová mapa, hele. Už jsem ještě dneska nehrál. Nevím, jestli chci hrát tuhle mapu s tímhle tankem, protože... Tady jako nic moc... Tady nejsou úplně nějaký jako inovativní pozice, nemám STA2, nemám. Jo, to je střetnutí, tak to pozor. Tak to pak vemem hill, no. Když vem hill, tak to bude super a doufám, že jsme na to tolik rychlí. Jinak ten škorpion je to TDčko sice, ale je to zase takový hybrid, no. Tak bych to nazval. Nazval bych to hybridem, protože ten tank má docela rychlost, má otočnou věž kolem dokola a to jako u TDčka úplně není zvykem, no. Za jízdy mu lísknem? Škoda. Škoda, že tohle nevyšlo. Každopádně máme kopec a to je klíčová docela pozice na téhle mapě. Nějaký trades tady. Artiny jsou všude, no. Artiny jako... Artiny nezastavíš. Artiny jsou všude přítomný prostě. Dobrý trady, ne? Vysvětlil mi to. Typek mi vysvětlil, proč se nemám zastavovat asi, no. Fakt jako za Artiny palec nahoru Wargamingu. Tak se mi líbí proti ním hrát a... Pěkný moment, díky Eriku. Fakt se povedl, že? Já vím, Mázo, já jsem taky měl takový feeling, pak jako už... Když jsem se zastavil, tak si říkám, ty vole, ono možná není jako úplně dobrý se zastavovat na... spotu pro Artiny a... Nakonec se to potvrdilo. Tak, uvidíme co tady. Tuhle mapu... Konkrétně hrozně nesnáším. Ten je moje nejneoblíbenější mapa ve hře.
dneska, kdo byl na streamu, tak se ví, co se tady, tady je to takzvaný Andrew Froch, co se tady stalo. To je už proslulý místo, který si nechám patentovat na téhle mapě. Tak, tady nějaký trades. Tak zatím dva trady za nic, což je pohoda. Oni buffnou pár DBčko, jo. Jak ho buffnou, jsem o tom nic neslyšel. Je lightweight docela? Lightweight je docela odvážný lightcode. A líbí se mi tady trady s MSO3, jelikož on mi vždycky dá za 400 a já mu vrátím za 500. Depreses na minus 10. 10 stupňů, no. Pade Bčko z 10 stupňů bude zajímavý určitě. Škoda týhle rány. Nevím teda proč do mě drká ten leopard zizat, ale asi k tomu má nějaký důvod, který já neznám, bohužel. Já se bojím, by ta MC3 nechytla jako druhý dech a nenajela nám tady spodem. To by bylo docela devastující, si myslím. To už je jako dneska třetí hráč, co mě trefil, no. Ale omluvil se, tak to je v pohodě, když se omluví. Ale bohužel Tigr se neomluvil. Bylo vidět, že tenhle člověk to udělal omylem, no. Nevím, jestli tady chci hrát s týpkem zrovna. Tady má největší DPMko ve hře, jenže já mám druhý největší DPM. Já mám goldy, to mi stačí. Já nemusím mít DPMko. Mně stačí goldy. A Tortoise neudělá nic, bude akorát tak smutný, no. Goldy vládnou hře prostě. Ty můžeš mít cokoliv, ale já nabiju prostě 2-2 a ty neuděláš nic, Tortoise, víš o tom? Dívej 2-2 a čus prostě. Jako je to trošku smutný tohle na druhou stranu, ale prostě to tak funguje v té hře, no. Kdo umí zmáčnout 2x dvojku, vyhrál. Tohle byla docela naivní rána, to tom jako, o tom pomlčíme, ok? Ta třicítka je docela odvážná. Co? Tak teď bych chtěl jako vědět kam. Jo, on snipí takhle, tak to potom jo, tak to je potom frér. Jestli takhle umí snipit pořád jako. Tak to potom jako respekt, no. Že já jsem tady upřímně docela v hajzlu. Proti tomuhle týpkovi, když umí snipovat takhle koupulky. Dobrý, už mu to nevyšlo naštěstí. Co teď můžu udělat? Je dopředu, hej. Je dopředu a zkusit to vypnout. Rychle, dokud nabije. Nenabije, jsem chtěl říct. No jakože, aby nenabil. Tak, já teď musím jít tady dopředu, přímo dopředu, nebrát ohledy, prostě. Nebrát ohledy, E3 už tu nebude. No on tu je, tak to je rip. Bouncnul jsem výborně. Teď začne ten pravý Paralympic Games tady, bounce. Nevšímat si E3, zabít E75, udělat si z ní shield a třeba ještě něco udělat proti té E3. Shit, ale to bych nesměl bouncovat. No a teď ho facehacknu prostě. Co vím, že u mě probije. Škoda, škoda. Ale konečně normální hra trošku. Čus Jarine, čau čau. Tohle bylo pěkný. Tohle, kdyby se mi podařilo zahrát, tak jsem na sebe pyšnej, ale ono se to podařilo, jako 7000 damage je super. Každopádně tohle šlo zahrát ještě líp a určitě takový 1500 damage to šlo ještě vytřískat. Jinak Scorpio nadáme ještě jednou, protože minulá hra nebyla úplně úspěch, bych řekl. Nenazval bych to úplně úspěchem, takzvaně.
No, to je mnohem lepší. Tahle mapa je mnohem lepší pro Škorpiona. Je to bez Artin, takže umřeme normální smrtí. Je to otevřený, takže si něco zasnajpíme. A je tady hodně křoví, takže bude možná nespotnutý, uvidíme. Každopádně tohle to je pro mě tak 10x lepší než ta předchozí mapa. Jinak kdo se tam ptal, dokdy bude stream, tak viděl bych to zhruba na tu hoďku a půl, takže ještě tak půl hoďky. Každopádně doufám, že vás to nějakým způsobem baví, že třeba když jste nehráli vodku, že vás to třeba nějakým způsobem zaujalo ta hra. Snažím se to nějak vysvětlovat, akorát ono je těžký to vysvětlovat, já pak zase přepnu do toho svýho režimu a jedu jak prostě u sebe na streamu pro lidi, co to znají. Takže já se tady budu pokušit vysvětlovat trošku i něco pro začátečníky. Tak tady je třeba dobrý to, že si zkusíte najít někam sem zhruba, tady přes ten bush prostě si píknu na ten mid, v případě něco nasvítit a zároveň je to dosti agresivní. Takže třeba takhle jenom a zase zpátky zajet. Tak. Tak pak asi potřebuji nějaký pití, protože už... Jo, takhle. My máme... Ono je to střetnutí a náš tým měl na jedničkou dvojku lineu, což bude zajímavý, protože... To jsou takový obecně jako známý camp pozice. A jestli tam zůstanou stát, tak to nebude dobrý. Ale vypadá, že už tady se smahli první tank, který tady přijel, takže... Jako za to jim patří... Dík, tady Komet si říká o ránu. Shit, tak tohle nebyl dobrý pík, no. Na střed bych s ním moc nejezdil, já třeba jo. Na středu máš největší přehled o mapě. A když budu správně tradovat ty rány, tak by neměl být problém jako s tímhletím vůbec. Teoreticky jsem mohl jít na ten kopec, což by taky nebyla vůbec špatná varianta, ale jelikož my tady nemáme, co by mi to spotilo, tak jsem tady asi správně. Ale beče se tam spotnu, což je pro mě dobrá zpráva. Tohle třeba nevím, proč netrefilo. By byla dobrá zpráva, kdybych tu ránu trefil. A tady ty, jako kdyby, keep pushing guys, prostě, keep pushing. Wow, tak, tady je strojka. Nevím, jestli stihnu jí dát tu ránu do boku. Teoreticky bych měl, což se mi taky podařilo, a neschytat za to žádnou. To je úplně ideál a teď se mi ten ideál povedl. Jo, to jsem rád, Buriane, Tomáši. Spíš Tomáši, než Buriane, to je takový příjmení. To je takový příjmení, no, Andrew. To je takový to příjmení, jak se říká. Wow, tady udělám asi agresivní věc. Uvidíme, jak moc agresivní to bude. Kolik za to schytám ran. Když za to neschytám nic, budu rád. Když za to schytám jednu, budu si nadávat, že jsem to měl udělat líp. Tak, tady krásně vidím spoza těch kolejí. Tohle nebyl dobrý trade. Za 808. Za 808 jsem si to opravdu nechtěl. Jelikož mě to teď dělá one shot pro docela hodně lidí tady. Bury by bylo lepší, OK, Bury to zní v pohodě. Tak budu ti říkat Bury odteď. Já myslím, že jsem tě, neviděl jsem tě i na mým streamu nikdy. Na mém channelu. Nebo tě vidím jenom tady na Esuba channelu, hej. Hoši, tak buď to pušnete to VKčko. A nebo já nevím. Jinak tamhle nám pušou ten kopec, takže já bych měl si tady najet, abych měl rány do boku těch tanků, protože by můj tým určitě potřeboval pomoc s tímhletím. Naštěstí ta T30 tam najela tak nešťastně, že tady. Prostě rána za 516 je nutností. To je docela nutností tady. Tak, to samý to VKčko. To tam je taky nešťastně, takže tady domíříme zase. Za 565, ale tohle už je nebezpečnější v tom, že mě teď klidně může vypnout ten baťák z toho kopce a já bych proti tomu nemohl říct ani fně prostě. OK, máme tady 2k damage. Když to budu hrát tímhletím způsobem, nebudu se ukazovat nepřátelům, budu prostě tady jenom snipit tu damage. Vyžírat nějaký ty prostě spoty mýho týmu, tak to bude hrozně super. Ale nesmím se nechat spotit. To je problém ode mě, protože já jsem na ránu prakticky od devítek všech, od osmičkových heaven jsem na ránu a nedělalo by to úplně dobrotu, kdybych
prostě se nechal strefit. Bylo by to hlavně zbytečný. Tak, tady padla rána ze 448. Což určitě tu IS-3 zabolí na tom kopci. Protože když jste IS-3 na kopci, která je tam sama, tak určitě nechcete dostat ránu za třetinu vašich HPček do boku. A řekl bych, že už se to tam pak frér rozmyslí, až tam příště pojede. To samý jako si celý jejich tým rozmyslí a bude přemýšlet nad tím, co udělali špatně v téhleté hře. Tak tady na baťáka rána, zase za 500. To prostě zabolí a je prostě super na tom Škorpionovi ta alpha damage. Ta alpha damage prostě z toho tanku dělá něco, co prostě ostatní, pardon, ostatní TDčka jen tak nemají. Máte buď to, já nevím. Máte sice alpha damage, ale on má prostě tu věž pohyblivou, má poměrně přesnost a to prostě je kombinace, kterou chcete na osmičkovým týru mít na TDčku, který vám ještě vydělává. Takže já se tady prostě zamířím, vidíte, že ta přesnost je fakt super. Jakoby, když doměříte tu ránu, tak je docela velká pravděpodobnost, že trefíte, nebo mě, já to tak aspoň mám. Spousta lidí se na tu přesnost stěžuje, ale mě to docela vyhovuje. Prostě nechal bych to tak, jak to je. Na druhou stranu pak přijde bitva, kdy neuděláte absolutně nic, protože vás vypne Artina a na to ten Škorpion trpí, no prostě. Trpí to na Artiny, trpí to na to, že to nemá armor, ale pak když prostě takhle máte takovouhle bitvu, kde jenom můžete stát prostě a vraždit, tak je to určitě jako příjemný. Jinak teď jsem viděl, že ta 32 vystřelila. Takže já... Wow. Vážně, ta 32 stojí přímo přede mnou tady v těch buších, je to hevina a já ji nerozsvítím a ona mi dá roll za 342, když má alfu 320. Tak to je docela smutný konec téhle hry si myslím, protože ten týpek byl asi tak 80 metrů ode mě, já ho nerozsvítím po výstřelu, když ten týpek ani nezrel za křoví. Nevím, jestli jsem měl mrtvýho velitele, nebo ten tank má tak špatný dohled, každopádně tohle byl docela mindfuck, to bylo docela jako... Taková trepka na Andrewa od Wargamingu bych řekl. Tak tady máme velkou rád, že bohužel tu 113 jsme nevyhráli, ale hrozně je to bavilo, ta 113, a klidně bych si ji zopakoval ještě jednou, protože tam předchozí bitva mě mega bavila. Já jsem měl radost z té hry. Když máte radost z té hry, tak to je prostě všechno, co chcete. Nová mapa? Nehráli jsme tuhle mapu nikdy? Já věřím, že i lidi, co nehrajou Vodko, tuhle mapu nějak poznávají, ne? To je mapa, kterou už asi někde pravděpodobně viděli. Tak jo, jdeme zase na ten mid, jako co tady máme dělat? Tady z té strany prostě nic jiného, než na mid jet nejde. Ale tohle už bude trošku těžší z toho důvodu, že mají tři Artiny, které jsou ještě v chatě a zároveň máme jakoby pro někoho tu lepší, pro někoho tu horší stranu, já si osobně myslím, já tuhle třeba stranu mám radši, ale fakt tam hrozně záleží na tom, jak to pojme váš tým, tuhle stranu. A tým opět se toho nebojí a jede nějak agresivně na tu jedničku, dvojku lineu. Jedničku, dvojkou, hej, neměl bych mluvit tak rychle, protože pusa mi nestíhá to, co mozek chce říkat. A to se mi občas stává a to je docela průser pak. No, tak každopádně vidím, že už mají tank v kepu. To byla pravděpodobně ta 49. A že jim tam padají stromy. A určitě co by nebylo dobrý teď ode mě. Wow, to byl částečně můj spot na toho baťáka, což mi docela překvapilo. Už tady padají Artiny jinak. Ale co bude dobrý ode My musíme prostě rychle pušnout tuhle tu stranu, jako nic jiného nám nezbývá. Nemáš moc často radost ze hry, jo? Bury. Tak to je chyba, ale to bys měl mít, jako hraje od toho, aby tě zabavila. To je princip hry, hraní. Ty Artiny, jak prostě neznají jiný cíl než mě, tady jsou prostě statický tanky, tady jsou tanky, co stojí, ale... Oči... Chápete to? Chápete tu zaujatost? Já ani nic nemůžu napsat do chatu proti tomuhle prostě, protože zrušili psaní do chatu, že? Ale oni tady mají cíl, který stojí, který by prostě
Já tohle nebudu komentovat radši. Já bych se od toho akorát jako naštval. Protože tohle nemá nic z jako společného s tím, že by... Bohužel, takhle to prostě je, když se Artena stane XV mod, no. Ale svítím, takže já už tady jenom dám ránu, abych... Nedám, já nedám ani do boku tu ránu, ale tady jsem mrtvej, tady mě prostě ty Arteny vypnou. Ale jedna se dosvítila, ale to je konec prostě. Oni nepůjdou po někom jiném, to je úplně jasný. Ty si prostě na začátku hry řekli, že mě budou fokusovat. Protože jeden z nich má XVM-ko. Četa Artiny je obecně věc, co bych ve hře World of Tanks zakázal. Stejně jako XVM mod, tak četa Artiny je prostě absolutní blbost, co tu hru kazí. Ale co to? Tamhle nějaký růčko nám tam jede na Artiny, no. Bohužel já s ním jako udělám maximálně jednu ránu. Ale možná tam ani nedojede, když budem šikovný. Předpokládám, že já jsem dost šikovný na to, abych tuhle ránu trefil. Nevypočítal jsem si tu vzdálenost, no. To je funny, no. Tam pušli ten hill, tohle je jako mega špatná hra. Se nebyl nic nalhávat, ale tahle hra prostě totální shit. Já jsem celou dobu střílel APčka, to je taky možná chyba. Taky možná chyba, která se jako neodpouští. Ale teď, co by udělal normální člověk s 430? Viděl bych, že zase mám support. Tak prostě Jonu. Jonu na něj, pojď, Jolo. Jeď, máš APčka, můžeš schytat ránu. Já tě supportnu, když na ní najedeš. Jo, tak tohle už nemůžeme udělat, no. Tak já se teď tady musím schovávat. To je jako hodně nepříjemná věc tohle. Dost nepříjemný. Ale osobně tohle je jako těžký na zahrání, no. Já jsem tady na one shot prostě. Jste 7 hápek, úplně není to tolik hápek, kolik bych chtěl mít. Jako ten objekt to tady zahrál skvěle a klidně bych si teď nechal dát ránu za to, aby neumřel on, ale já. Tak vám říkám na rovinu, protože tohle se jen tak nevidí, že to takhle někdo uměl zahrát. On prostě tradoval ty rány tak, jak měl. Tam jako není absolutně mu co vytknout. Tady prostě... Ten objekt to zahrál skvěle. No. Prostě krásně zahraný od toho objekta, nemám co k tomu jako víc říct. Pak mu asi ještě po bitvě poděkuju, protože... Tak já tady zkusím najet takhle. Ne za tím, přímo za tím kamerem? Ne, tady píkuje. Tak a teď já tady mám, jsem si našel takhle pozici. On mě ani nevidí, ne? On ani na mě nevíří, takže já se tady v klidu takhle najedu. Ještě nějaký paradan do boku mu dám. Ještě bych rád jednu, třeba tu dorážecí. Ale zároveň se tady nebudu hnát, potom killu radši to přežiju. No a jak to vypadalo špatně ta hra, tak nakonec zase taková průměrná hra se z toho stala. Tak, Škorpion, to byla jako krásná hra, ta se mi líbila. Za 132 000 výdělků, jako takovouhle hru prostě chcete. Klidně bych si toho Škorpiona zase zopakoval, bez problému. Prostě s čistou hlavou zahrajem si Škorpiona. Dám ještě jednu, dvě hry a ukončíme to nějak. Máš ten Monster 21. Bohužel, nevedu.
No, tady zase opět super je to, že jedna Artina, která není moc přesná, ale zároveň tady vidím trošku problém v tom, že oni mají dvakrát Artin, jo. To prostě je problém obecně těch zásobníkových Artin, že tě jednou trackne a ty pak nic neuděláš. Ale tady jsem chtěl říct, abych dořekl myšlenku, že tady je problém v tom, že oni mají hrozně moc těch devítkových medek. A pokud nebudou ty devítkový medka hloupí, protože my jich máme o poznání míň, tak pušnou si prostě tu pravou stranu. A já si nemůžu dovolit tam prostě nějakým způsobem jet a fightit s nima. To je odsouzený k tomu neúspěchu. Takže já radši zkusím nějakou pozici, popřípadě tady ve městě. Popřípadě nějak třeba zafightit s tím VKčkem nebo něco. Ale... Vyhlašuju oficiálně ta MS3 je frajer prostě. Mě tady zamklej hrozně na téhle pozici. Takhle zajízdí to jako snapshotnou, to je super. Jo, je to dobrý tank 120, každopádně. Teď tady udělám takový fake na to VKčko, že já budu jakoby tradovat tady z té strany. Teď jsme se oba despotli, já si zacouvu a vyjedu z téhle strany, on to absolutně nebude čekat, si myslím. Tak. Akorát tam se trojka mi tady dost vadí, no, a my tady nemáme jako nějaký moc... Guys, už. Hej, já už mám asi, už mi to stačilo, přece jenom hodinka a čtvrt streamu si myslím, že je tak akorát na to, abych vám ukázal něco o tom vodku a čeho je moc, to je příliš. Dneska už té hry mám jako dost, potřebuji taky odpočívat a není dobré, když to hraju furt jenom dokola. Každopádně bych vám chtěl dost poděkovat za to, že jste se přišli podívat. Doufám, že jsem vám nějakým způsobem třeba vysvětlil nějaké herní mechaniky, že jsem vám něco prostě... Nevím, třeba jsem vám změnil názor na tu hru, třeba si ji zahrajete teď, pokud jste ji nehráli, třeba jsem vás něco naučil nového. No a já už ten stream pomalu takhle ukončím. A určitě se rád vás uvidím na mém channelu, Andrew Zemanovič. No a nebo mě zase někdy tady na Esuba channelu, jako součástí World of Tanks streamu. Takže já už to nebudu protahovat, mějte hezký večer, užívejte si zbytek čtvrtečního dne a u nějakého dalšího streamu se vidíme, tak jo.